Největší rekonstrukcí od svého založení prošel barokní benediktínský klášter v Broumově na Náchodsku. Díky evropským dotacím ve výši téměř 250 milionů korun byla revitalizována asi pětina objektů. Já si myslím, že takhle obnovený klášter a klášterní zahrada je vlastně po 300 letech, to znamená od té přestavby otce a syna Dietzenhoferu do barokní podoby. Takže já si myslím, že tohle pro současnou generaci bude neopakovatelný zážitek a doufám, že se všem ta nová podoba kláštera a zahrady bude líbit. Je to podle mě počátek toho, aby ten celý komplex měl šanci do budoucna být celý zrekonstruován a aby také jaksi žil svým životem, protože Agentura pro rozvoj Broumovska v něm bude pořádat různé aktivity, které klášter oživí, a pro cestovní ruch a pro broumovský výběžek to je zásadní investice. Ještě v zimě 2013 se v klášteře na mnoha místech drolila omítka a podlahy byly napadené dřevomorkou. Teď jsou stejné prostory nádherně opravené. Rekonstrukce národní kulturní památky probíhala v součinnosti s památkáři. Na základě restaurátorského průzkumu byly v klášteře pod vrstvami malířských nátěrů objeveny i fresky. Obnovena byla i stropní freska v klášterní knihovně a práce to nebyly rozhodně jednoduché. Nad klenbou klášterní knihovny v minulosti byla kovová táhla, která zpevňovala stavbu, ale v 80. letech je někdo vyřezal a použil pro zřejmě jiné účely. Začala se v důsledku toho odchylovat obvodová zeď, takže nad klenbu byly umístěny traverzy a z ní opět kovová táhla celou klenbu knihovny zpevňují. Takže kromě restaurování fresky poškozené, tak to bylo ještě zpevnění té klenby. Při opravách se ale investovalo nejen v interiéru kláštera, ale také venku v klášterní zahradě z roku 1676. Revitalizovaný klášter se veřejnosti otevře už zanedlouho. Revitalizovaná část Broumovského kláštera se slavnostně otevře ve středu 22. dubna. Část programu je určena i pro veřejnost. Jde vlastně o vernisáž výstav v galerii Dům od 16 hodin, mše s kardinálem Dominikem Dukou od 17 hodin a večerní koncert Hradišťanů. Ten už je tedy vyprodán. V plné kráse se pak mohou obnoveným klášterem pokochat návštěvníci během dnů otevřených dveří, a to 25. a 26. dubna. Navštívit můžete Broumovský klášter samozřejmě kdykoliv v nadcházející turistické sezóně.